Kdybych si měla vybrat jen jeden doplněk stravy, který bych chtěla užívat na denní bázi, dávat ho svým dětem a doporučovat dál, byl by to Balance Oil, tedy synergická dvousložková směs vysoce kvalitních rybích omega-3 EPA DHA a prémiového olivového oleje z nezralých oliv. Směs dvou zcela přírodních složek, protože pokud beru něco na denní bázi, chci tu přírodu, nechci žádnou chemii a syntetiku, aby to dále nezatěžovalo můj organismus. Zvlášť tyto složky nemusí být až tak účinné, ale když působí spolu, uzamčené dohromady, v patentu, který Zinzino má, tak potom mají velmi silnou účinnost eliminace zánětu, který by jinak naše prozánětlivá strava způsobovala. Sama jsem dlouhé roky užívala omega-3 nenasycené mastné kyseliny. Nikdy jsem nebyla schopná dosáhnout takového efektu a účinku mém jídelníčku jako s balančním olejem, protože tento olej právě díky tomu unikátnímu složení způsobu stabilizace dokáže spolehlivě zajistit ten můj správný poměr omega 6 k omega 3 a i u klientů mám vlastně tu zpětnou vazbu, máme krevní testy a vidíme reálně výsledky, že během 4 až 6 měsíců pravidelného užívání se nám nádherně srovnají veškeré markery v těle. Proč právě omega-3 nenasycené mastné kyseliny jsou tím number one suplementem? Protože mají nekončící seznam zdravotních benefitů, protože při vhodně zvoleném programu cílené suplementace, který je postavený na základě krevních testů, individuality každého člověka, mohou mít skutečně terapeutické účinky na organismus s potenciálem na dlouhověkost, skvělou fyzickou kondici, duševní zdraví. A z různých reklamních spotů víme o tom, že omega-3 mají skvělé účinky na kardiovaskulární zdraví, na normální tlak, udržení vlastně hladin normálního tlaku, správné hladiny cholesterolu, na dobrý zrak. Omega-3 jsou velmi oblíbené u sportovců. Dneska ti žádný sportovec neodstartuje bez kvalitní suplementace vitamínem D, omega-3 a vlastně detailních krevních testů, na základě kterých se cíleně doplňuje, jo, u těch velmi hlídaných sportovců, olympioniků a tak dále. Dneska je to naprosto standardní a běžné. Proč by tohle nemělo být standardní u malého dítěte, u obyčejné ženy, která třeba zrovna tohle téma potřebuje zpracovat a řešit a otevřít. Naše krevní testy jsou oči otevírající, naše doplňky stravy Balance Oil je opravdu skvělá synergická směs z účinných látek. A nebudeme se dál bavit o dalších blahodárných účincích, ale vyzdvihnu tady právě jednu úžasnou vlastnost omega-3 a tou je ta protizánětlivá omega-3. Zánět je přirozená obranná reakce těla. Je v pořádku. Ten problém nám nastává, když je zánět v těle chronický, neustále přetrvávající anebo se opakující zánětlivé reakce. Chronický zánět není cítit, nebolí, často o něm lidé vůbec nevědí. On se v těle chová jako časovaná bomba. Může propuknout kdykoliv formou jakékoliv problému a autoimunitní onemocnění, bolest kloubů, ztráta energie, zhoršená nálada, porucha pozornosti, hyperaktivita nebo diabetes. Cílem tohoto videa určitě není strašit, cílem tohoto videa nejsou diagnózy ani nějaké doporučení na zlepšování zdravotního stavu, protože pokud mám nějaké problémy, řeším je se svým lékařem. Veškeré informace je možné dneska si veřejně dohledat, ať už o chronickém zánětu, o účinnosti omega-3, nalistuj si PubMed, podívej se na různé vědecké studie.
Jednoduše řečeno, když máme v těle problém, když máme v těle nerovnováhu a třeba i chronický zánět, tělo nemůže fungovat na 100%, protože bojuje samo se sebou. A za tím prozánětlivým stavem organismu stojí určitě celá řada spouštěčů, jako nevhodná strava, nedostatek pohybu, spoustu stresu, chronického stresu, nedostatek spánku, že jo, modré světlo, kvalita vody, potravin a tak dále. A v tomto příspěvku nepůjdu do detailů, nepůjdu do dalších témat, ale podíváme se na ten největší spouštěč a tím je právě poměr omega 6 a omega 3 mastných kyselin, kdy omega 6 jsou prozánětlivé tuky, které denně konzumujeme v enormně vysokých dávkách. Omega 6 mastné kyseliny podporují a způsobují záněty v těle. Naopak, ty omega 3 jsou protizánětlivé, myšleno hlavně ty EPA a DHA, ty rybí omega 3. A zase, každý z nás se může podívat do toho svého denního režimu, do toho svého jídelníčku, kolik těch ryb já denně na tom talíři mám, kolik těch protizánětlivých omega 3 ujím na úkor těch omega 6. Jo? To nám vlastně způsobuje v těle ten chronický zánět, ta nerovnováha, protože omega 3 a omega 6 nenasycené mastné kyseliny měli bychom mít v tom jídelníčku stejně. Jo? 1:1, poměr 1:3:1. V telce, ve zprávách a zatím asi ani u toho lékaře nám tohle nikdo neřekne. A přesto je to tak zásadní řešit ten náš jídelníček, řešit dneska cílenou suplementaci, protože co v té stravě neujím, to si přidá v tom doplňku. DHA, úlohou DHA je tvorba struktur mozku, očí, kůže, je hlavní stavební složkou buněčných membrán, těchto orgánů. Tato složka je mimořádně důležitá u těhotných žen, u malých dětí. Proč se řeší u těhotných suplementace omega 3 a dál už se to neřeší? U dětí, kde DHA podporuje správný vývoj těchto orgánů. Proč se dneska rodí tolik nemocných dětí? Proč jsou tady diagnózy jako autismus, ADHD a tak dále? U seniorů vlastně DHA pomáhá předcházet degradaci těchto orgánů. EPA, to je zase podstatná složka, která zodpovídá za protizánětlivý efekt omega 3 mastných kyselin. Proto v tom mém jídelníčku nesmí chybět balance oil ani jeden jediný den. Je to i dárek, který svým blízkým opakovaně kupuju. S radostí, že jim mohu výrazně zkvalitnit a zpříjemnit život. Jsou to moje osobní zkušenosti, je to má letitá praxe, je to vlastně i věda, která je podložená pravidelnými krevními testy, na základě kterých si následně upravujeme dávkování a reálně vidíme dovnitř našich buněčných struktur, buněčných membrán a dokážeme tak s velkou přesností odhalit i určitou hrozbu. To, co třeba v tom jídelníčku neujíme, to, co třeba bychom si měli reálně přidat, poupravit nebo změnit třeba suplementaci. Spousta lidí dneska už tuhle problematiku zná a něco užívá, ale bohužel v tom těle to třeba ještě nemusí úplně dobře působit. Tak jako jsem měla já tu zkušenost z minulosti, testy, balance testy jsou oči otevírající. A pokud tě zajímá personalizovaná výživa založená na testování, máš zájem i o tuto unikátní diagnostiku, mezinárodně uznávanou lékařskou diagnostiku, která se ve světě běžně používá, tak se mi ozvi.
ráda ti to testování zprostředkuji za nákupní ceny. Jo? Nenakupuji doplňky ani balance oil, ani testy na internetu, protože ty ceny jsou nesmysl. Jo? Pořizovací cena balance testu je 1000 korun, takže jenom taková info a určitě je důležité mít tam v té suplementaci i poradce, průvodce, který ti pomůže s dávkováním, pomůže ti udělat rozbor kvalitní a detailní toho testu, pomůže ti rozklíčovat ještě i další témata v tom tvém jídelníčku, jo, problematiku tuků, bílkovin, sacharidů a tak dále. To, co potřebuješ řešit, to, co je zásadní pro to správné a dobré fungování organismu. Balance test si můžeš udělat v pohodlí domova, můžu ti poslat testovací sadu poštou, můžeme online konzultaci doladit, dořešit detaily, nebo se pojďme potkat osobně. Jsem tady a velmi ráda pomohu. Přeju ti dobrou chuť k životu.